Ahoj, dneska se spolu podrobněji podíváme na tady tu řadu činelů. Je to horká novinka od firmy Paist. Je to řada 2002 s přívlastkem Big Beat. S černýma nápisama, vlastně je to taková reedice úplně těch nejklasičtějších 2002 s černýma nápisama. U tady té řady se vlastně nerozlišuje, jestli se jedná o crash nebo o ride. Je to pouze definováno pomocí velikostí. Máme tady 18, 19, 20, 21, 22, chybí nám tady 24. Máme tady 15 hajtku a chybí nám tady 16, jinak by to bylo kompletní. Tady ta řada je vyrobená ze stejné slitiny jako klasický 2002. To jsou to slitiny bronzu pod kódem, pod označením CUSN8. Na tady těch činelech je zásadně jiný tepání, výraznější ruční tepání. Činely jsou lehčí, jako nižší váhová kategorie, jsou měkčí, takový temnější, asi lehce univerzálnější, řekl bych, než klasický 2002. Krásná řada, si myslím, mě osobně, ač nejsem úplně Big Beaťák, tak mě tato řada baví, oslovuje hodně, byl jsem příjemně překvapený. Podíváme se na ní, určitě spolu ještě doplním. Máme tady snare, pearl, signovaný bubínek Daniel Erlandson a kopák a kotel tady máme z limitované série Vision VBA.